Co všechno v dnešním díle uvidíte. Ulehčím ti to. Postupuj zleva. Počkej, jde moje dvere. Já tam nechci být. Je dobré. Počkej, já bych to mohl. Možno čurať, ale asi nie. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u další parkour mapy. Tahle mapa se jmenuje Emerald Map, poslala nám ji zase Lucka, stejně jako nám posílala už tu Golden Map a minulý tady ten tu Iron Map, tak teďka tady máme Emerald Map a tady vidíte, že ta mapa je poměrně nedávno, je to asi 6 dní teďka od tohohle vytvoření, mě to poslala včera, takže my jsme se Zekirem dohodli, že to natočíme, před chvilkou jsme natočili ten let's go, kde jsme pokročili s tou rozhlednou zase, čili já si pouštím stopky, dneska máme teda pořád sobotu, 30. ledna, teďka je 4:30 odpoledne a jak vidíte, jak Zekir zase natáčí, akorát, že potom to rozdělí na dva party, aby se mu to lépe uploadoval na YouTube. Takže teďka s tou Iron Map měl nějaký problémy. Nechtěl mu to YouTube zpracovat, když to měl těch 50 minut. Takže já mu to teďka budu hlídat na těch stopkách, až to bude mít těch 30. Takže co pak tu máme, že spawn 24. ledna 2016 19:10. Mapa, pravidla, spawn, o mapě. Co chceš číst? Tak pojď, pravidlo. OK, čteš, no mám číst, jo? No tak ti, já jsem jednou. Tak je, takže pravidla. Mít game mode 0, máme, neničit bloky, to mi nikdy, nepokládat bloky, to mi nikdy, nepodvádět, já nikdy, za kdy občas. Nepoužívat hacky, to mi nikdy. Užívat si mapu, to mi nikdy. A co pak tu máme o mapě? Mapa pro Gora 488 a Mega Zekira. Mapa je pro dva hráče. Ahoj, já jsem, to jsem zase já, Lucka, a ne plus 17, autorka Golden a Iron mapy. Toto je moje už třetí mapa, která se jmenuje Emerald Map. Není moc dlouhá, má jenom 3 místnosti. Na co vám bude líbit, stavěla jsem ji opět přes 3 hodiny. Datum započetí stavby mapy je 24. ledna 2016 19:26, datum dokončení 26. ledna 2016 19:13. Dva dny. A co pak tu je, takže nyní vás čeká moje mapa. Následujte prosím instrukce na cedulkách, jinak byla bych ráda, kdyby Zekir točil, jelikož se brzy rozdělíte, tak aby byly vidět obě části mé mapy. Proto původně natáčet nechtěl, ale nakonec jsem ho do toho přemluvil, protože přece jenom jestli se rozdělíme. První checkpoint. Jako obvykle doporučuji se vyspat. Až to ještě prosím tě o tom mám napsat, jo? Spíš. Šikovnej Zekir. Jsem, a to jedno. Tam my koukám, máme nějakou vesničku vzadu. No, já nic nevidím radšej. A zatím žádnou místnost nevidím. Následujte nyní torče a emerald bloky do vesnické kovárny. Takže běžíme po torčkách. A jak to jinak jde? Zatím bez lagu? Na tom, tom. No. A tam už vidím nějaký koleje za vesnicí. A máme jít nejdřív do kovárny, tak počkej. Co pak tu je? Počkej, tady cedulka, čekej. Aha. Minecraft pro vás uvnitř nechá překvapení. O, oh, takový tajemný. O, oh, dva diamanty. Hustý. Překvapení. Takhle jsem to tu našla. Ty jo, to je hustý, ty jo, dva diamanty. Co? Tak se něm budem potřebovat. Co dáš? Proč to ničíš? Nič. Tak jestli nebudeš potřebovat, to tady rovnou hoď do té lávy, ne? Měníš tady v kovárnu. Ne, já chci měč. Jasně, ty chceš meč. Stejně máš zapnutý PvPčko. Tudy až potom, co zajdete do kovárny. Zekir, pojď. No to nechcem. Tudy až potom, co zajdete do kovárny. O, a blíží se to k těm kolejím. Počkej.
Ja, počkej ještě jenom, nikam nejezdí asi úplně tak to vypadá ta vesnička nahoru. Tak mě to zajímá. Kaš? No, celkem velká vesnička, něco jako máme v survivalu. Skáču. Je, hodně cedulek. Proto jsem chtěla, abyste oba dva natáčeli. Nyní se tedy rozdělíte. Každého z vás teď čeká přes 100 bloků po kolejích. Teprve poté začne samotná parkour mapa. Hodně štěstí. Zekir tudy, vemte si vozíky z truhly. Goro tudy. Počkej, odpálíme se najednou, ne? Já s tebou jsem render. Jo? No, 3. 2. 1. Jedu. Ahoj, Zekir. Čau. Tak jdem. Počkej, já se tam malinko zastavím, mě to hrozně řve ten vozík. No, předně vidím. Já? Tebe už taky dále. Takže ten... to už končí za chvíli. Jo? Počkej, to už jsou jeho 100 bloků? Já jsem... No já už jsem konec. A jaký tam, já už taky vidím konec, jaký tam máš souřadnice? X-ko 40 a Z-ko 260. Ty jo. Já mám X-ko 205 a Z-ko 520, 531. Tak se mě stěžuj. Nenechej svůj vozík. Já mám dva vozíky, ale já jsem si zebral radši oba dva, tak A já. Tak já tady nechám, ty čestce, taky tam máš? Hej. Vítej v cíli. Tak jsem říkal, že jsi ze své pozici, to nechcu. Vyní se opět vyspět, asi spát nebudeme, ne? No ne. A já už tady mám místnost. První místnost. Začneme takovým klasickým parkourem, co ty na to? O, dopadl nad vodem. A já mám nad vodou, haha. Šmejde. A mám rebríky. Spam point, protože jako já to znovu jezdit nebudu ty koleje. Ale já to mám celkem v pohodě, takový krátký to mám. No veď. A celý to je vyplněný Everaldama tady. Ty vole. Ty vole, a jak se spadnu. Hej, jenom takový zelený čtverec v tom. Já jsem nespadl ani raz. No tak já jsem skočil dvakrát. Tak já. Tak já pač, aha. Další koleje. Fakt? A máš tam nějaký cedulky? No, vůbec jsem zobrat vozík. Jo. Tak počkej, jak teď měl jsem ten vozík nechal a pak si ho zase sebrat? Tak tam byl další. Jo tak. Konec první místnosti. Ty vole, teď se ještě trefí do dveří. Ne! Já jsem skočil na dveře. Ne, mezi dveře. Ty vole, tam jsou takový debilní dveře a já se rozbiju. Jak to máš dlouhý ty koleje? Už jsem v dědinke další. Jo? Já jsem opět... Emeraldech. Tak, mám spa emeraldoch. Najdi klíč, ubrýte nejde ve vesnici, buď nejde dostane do druhé minulosti, hodně se svojím, asi klíč budeš mít, pokračuj po emeraldech. Vo vesnici. Dobre. No. Kde asi by mohlo byť? Počkej jenom, děláš teďka ještě tak malinký strik, prosím tě? No. Dobre, já taky, já se potřebuji na něco. Tak jsem tu, tak jestli chceš, tak to můžeš taky zapnout, já už nahrávám. Dobre. Takže, nyní opět jdi po emeraldech až do vesnice. Tak co, už to zapnul? Hej. Takže máme nahráno 7 minut, že to asi potom spojíš dohromady, takže já ti mám upozornit na 23. Mhm. Já tady budu hlídat, takže mám tady také ale vesnici. Najdi klíč ukrytý někde ve vesnici, aha. No, to může být kdekoliv. Počkej, já jdu na kostel se podívat. Aha, truhla. Klíč. To já si řeknu, že se jdu podívat na kostel, jestli tady někde, jestli to neuvidím a... Ono to je nad dveřma je čistka a se zapalo očem. Ne, to počkej na mě, ještě najdem. OK. Já jsem zapal ten 3D texture pack, hej. Rebriky vyzerají dobré. Čekaj, taková místnost, nebo možná to je zhluba. No, takový pozitivní komentář. Tak kde to ukrývá? Ajaj.
Nechaj, nechám otvorené dvere tam, kde som. Nechaj. Tu som bol, tu som bol. Si tu? Jo, sem. Ja furt čekám, až to najdeš. Tak ja hľadám, zatiaľ nič. Tak ako už... Ja tiež musím nájsť zapaľovač, som tu teraz prebehol okolo portálu. Jo, ja už som si ho zapálil, takže... Čakám pred ním, ale ešte sa nešiel dovnitř. Omg. Co by nemohol spojiť tie cesty? Tedy ja som už všetko prehľadal. Á, ešte jedno miesto. Á, ešte tam je dom. Kámo, to třeba nemusí byť v domu, môže to byť kdekoliv. No veď, ale tak aj... To môže byť. Alebo to bude tuto. Tuto. Ten nie. Tyto som prešiel si už chod to všetko. To som teraz ďalej. Nič. Tu som asi už bol, som ja aj zdá. To fakt neviem. To víš, co tu je? No. Vesničák za knížku a 26 emeraldů ti dá enchantovanou a z Fortune Door. No, se neoplatí. Tak fakt neviem. A kouká se třeba i do takových těch záhodů, co tu mají. Takže to zase není jde v té vodě, jako tenkrát jsme to jednou měli. Jo, jsem spadl. No. Se jdem pozerať. Nič. Tak tam jsou další. Nič. Nič. A. Mám. Máš? Kde to bylo? No, v tých zámkoch. No. Tak, já jdu dovnitř. Něco chce portnout? Aha, my jsme u sebe. Já mám černý. Já už se vidím, že jsi tady. Hej, tady jsem za tebou. Tak mám jít doleva. Já doprava. Jo, mě to vrať, dobré. V vodě? Mhm. Takže, tady jdu zatím po emeraldech, ale má to tady celkem hustě. O, tam už jít nahoře nějaký parkour. A já mám parkour už. Jo? Já ještě zatím jdu po emeraldech. Teď tady mám nějaký schody nahoru. Celkem dlouhý schody. Já nevím, ty jsi ten zapalovač nechal, nebo? No, já ho mám. A aky. Nic právě, nebo jestli jsi znovu nechal, nebo jsi vám někdo vyhodit. Já se nevím, či skočím, keďže ty a nad mnou jsou bloky. To asi jen tak neskočím. Jsem se zabil. Aha, a mám zvoj na skloní, spawn point. O, je, obo je lak. Proč? Toto asi neskočím, keďže to je 3. A na domno sú bloky. Toto hodí v pohode, ale som docela veľký vejšc. Asi tie bloky zničil. Pretože to by asi nešlo, len tak. A ja už tam vidím koncový portál zpátky. A... Nie, toto. Tady jsem spadnul a přišel jsem o ten zapalovač. Ale aby ten portál je zapálený, takže to je v pohodě. A já zapalám, já tu vidím aj Nether Fortress. Máš tam Fortress? No,
A ten portál to má, ten Creeper Face je v tom, to je šerpeku. Druhá místnost. Tak, já jsem konečně skočil 4 boky. Já jsem asi ani nemal. Ne? Nevím, asi ne. Já to bylo, jak se tam dvakrát spadnu. Když jste tady v celkem vel... A, tady mám taky boky nad hlavou. Do prda. Kde jsem? A, to jsem tady, dobré. Tím směrem. Ty už máš poslední, tak... Čekej. Já vám povím jenom zase. Udělal se dědinka. Fakt? Tyhle, no tak je to přece jenom taková ta mapa, to bych byl asi hodně. A co tam máš za oko? Zase kluč. No tam, kde jsem byl. Dobrý, já se skočil na druhou stranu. Já jsem skákal zpátky. Nepropel, hledám ty zahradky. No. Tam zase něco vidím, emeraldové. Ty máš, ty jsi mě zaskočil dvakrát. Hej, já se z toho nedru snad nedostanu. Skoda, že v tom 3D šerpe koně jsou ty objevuje v 3D. Ale ploty jsou velmi pěkné. Ti to už konečně pošlem. Možná. Aj. Že to zabudněme nějaké. Ty vole. Já. Co? Já se to počul. Maka. Zora prdí. A ne. Ne? No. Ha? Sakra. Jo. Další 4 bloky jsem skočil. Tak, hop. Skoč dolů a hurá do portálu, OK. Konec druhé místnosti. Ukáž, jak to tady vypadá. Má celkem hustý peklo teda. Dobre. Ty zase tam byl, že můžem najít. Nyní pokračuj po emeraldech do vesnice. Právě si se přesunul z X259, Y5, Z2723 na X... Minus 475, Y4 a Z1673. No já jsem to mohl vypísat. Takže. Hej ti vole. Zase nemám najít ključ. Kovár. Zde jdi do obou kovárů a jedna z druhého je klíč k poslední místnosti. Kaš? Nic, ale hodně jablek, kolik. O, 8 jablek a iron chestplate. A já mám iron chestplate. Ale na sebe. A tady? Ha, klíč 2, páčka. No a já jsem mě našel, ani na povedu jsem mě dostal asi. Já už mám poslední místnost. Třetí místnost, jestli pro tuto místnost ní, pouze duchové obrazem projdou. Na podzol polož klíč. No, a ty dostaneš prostě rado, že máš jít do těch kováren, a já nie. A víš co máš? Jdu za to? Myslím, že toho kovárenu. A pokud vím, tak tam zapalovač, či a nebo páčka nějaká. No, nebyla. Hej, já pěr toho, tak on dostane na pohledu, já nie. Když jsem to našel. Běž prosím po cestě. Kolko to už má? 17 teďka. I tam s těma 7 minutama. Oh my god. Pokud chceš, můžeš se vyspat. Gratuluji Goro, dokončil si moji mapu. Pokud to Zekir ještě nestihl, tak se k němu můžeš portnout a sledovat ho. Doufám, že se ti tato mapa líbila. Název mapy je Emerald Map. Brzy určitě přijdou další. Celkem jsem zde použil přes 12 000 Emerald bloků. Podobně jako na Golden Map. Hodně štěstí na YouTube a ahoj. Takže já se k tomu portnu, jo?
Proč se jí napovedlo já, ne? Já se znamenám, jak tu už. Tu hledám. A nič. Tak si, a tady jsem. Aha, já už to vidím. Chceš pomoct? Kde? Studna. No ti vole. Jak se tam asi dostať? No. Nakopej si hlínu. Ne. Nebo štěrk. No nebo tak. Po baráčkách. Skoč tady na ten. Sem skoč. Kovárna, kovárna, studna. No fakt, bych se bez těba nevěděl. Co tam máš? Nevím, nepoznám to v tomto texturpacku. Páčka. No páčka. No tak běž dolů. Co pak tu máš? Máš mi něco podobného. Třetí místnost, jasně. Ulehčím ti to. Postupuj zleva. Počkej, jde moje dvere. Já tam nechci být. Je dobré. Počkej, ale já bych se to mohl. Možno čurať, ale asi ne. Já ti jdu sledovat. Co? A? Ne! Jo, to je pěkně dlouhý. Taky 20 minut. Dobré, to už bude chvíli konec, to už je jedno. První části. Tak já nevím, tak možná to potom podle toho uvidíš, ne? Jestli potom budeš dávat na dvě části. No to je fakt celkem krátký. No veď, aj tak to už mám na dvě části rozdělené, takže. A když chceš mít jednu 7 minut tomu. Hej, tak ale. Ještě tady máš další stěnu. To se mi špadá. Ale máš ještě podle mě jednu stěnu, ukáž? No jo. Tu zrobíš pořád, ne? Už tak to bude na ty poslední. Zabudu, prejdem tak. A ještě jednu stěnu, asi ty. Prý postupuj zleva. To mi nepáčilo. Ale to pastel je pekné. Vyspíme se, když je noc? Pojď se vyspat, ne? Ne. Letní. To pastel je pekné. Kýr. Gratuluji, Zekir, končil si mou odpust, snad se ti líbí, a pokud to kdo ještě nestihl, může se k němu portnout a sledovat ho, jak se mu daří. Díky oběma za zahrání mé mapy. Na YouTube vám... Těma, jasně, to už jsem četl. Hihi. To si tam pomstil. Gorojama. Běž do prdele. Tak preč. Nechci. Pojď, Zekir, končíme to. Zekir. No veď. No tak. Tak za připoj. No já se snažím. Nic mě furt nekikoval. No však já tě už nekikujem. A máš pocit, co já ti dám. Zekir. Pojď.
Můžem? To toho, že mi mažeš. Ale nemažu. Nemůžu, sakra. No, ani se jedno. Tak jo, my to tam pro dnešek ukončíme, děkujeme za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ohodnotit a zase někdy, ahoj. Čus.